Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2. Jsme tady na mapě Havířov a máme tady autobus Iveco Crossway 12M LENP Line. Možná jsem to řekl trošku přeházeně, ale to nevadí. Takže dneska to bude super a jdeme na to. Tak, Crossway vám asi moc úplně představovat nemusím, už jsme s ním párkrát jeli. Jenom si ho teda prohlídneme rychle zvenku. Máme tady krásný repaint ČSAD Havířov, takže AS, takže vypadá to fakt super, je to opět z Marvyho stránek. Je pěkně udělaný i interiér, dokonce tady máme počištěný i třeba tady tyhle nálepky, takže vypadá to fakt dobře. No nic, takže my se můžeme dát na jízdu, dneska pojedeme linku 462, pojedeme z autobusového nádraží v Havířově a pojedeme do Dolních Domaslovic, Domaslavic, snad to říkám dobře, Vidíkov nebo jak to tam bylo. V Havířov jsem jel asi jen dvakrát v životě, takže si určitě, jo, navigaci mám zaplou. Takže si nastartujem. Pěkný zvuky. Crossway prostě nikdy nesklame. Tak ještě si tady zapneme, aby jsme viděli tady, jakou máme další zastávku a kolik máme přes čas. Tak a my za chvilku už máme výjíždět, takže už máme nabírat lidi, takže budeme mít zase maličko zpoždění. Ale to snad nevadí. Tak, jinak jak můžete vidět, tak mám na kameře trošku jiný setup. Jsem si teďka trošku předělával stůl a dával jsem si, můžete asi vidět vpravo na kameře, já vám to zvětším, tak jsem si dával tady monitory na stojan, takže to teď vypadá na tom stole tak jakože líp. A hlavně mám tady na stole daleko víc místa. Takže určitě všem doporučuji. A kameru jsem dal tady trošku níž, aby fakt jako směřovala hlavně na ten volant. Jediná nevýhoda těch stojanů, tak třeba při Assetto Corse, když jezdím závody, tak bohužel se to trošku jakoby víc klepe ty monitory, ale ono je to samozřejmě logický. Tak, tady se nám otevře závora. Musíme počkat chvilku. Tak, paráda, už se nám to otevírá. A my jedeme tady asi teda doleva. Tak, paráda. Tady máme našu nástupní zastávku. Už teď tam máme minutku zpoždění, no, tak to budeme muset přežít. Dobrý den. Nemohl byste to přitopit, pane řidiči? Mistře. Dobrý. Přitopit. No, rád bych přitopil, ale vůbec nevím, kde se to dělá, paní. Předpokládám, jako tady něco se nastavuje. Já do toho moc nechci hrabat, no, ale tady asi, já tady všechno poklikám. To jsem nikdy jako nic, jako nějak úplně neřešil, no, nějaký topení. Nic. Budou muset trošku klepat kosu. Tak, jedeme. Tak opatrně, dneska tady teda ještě máme manuální převodovku, takže musím jezdit opatrně. Funguje tady i hlášení na té mapce. Tak a my jedeme teda tady doprava, OK. A mám pocit, že tohle je taková ta adaptivní navigace, to znamená, že bychom tady, že by vlastně, že se mě tam zobrazují ty navigační ty šipky, ale jenom na mou linku, což je strašně super, to hodně map jako nemá. Protože já kdybych si tady nastavil jinou linku, na jízdním řádu, tak se mě zase zobrazují jiný šipky určený jenom pro tu linku. Myslím, že to tak tady funguje a to je za mě úplně superový, protože na některých mapách jste na nějaké zastávce na konečné, kde prostě je 10 různých linek a pak tam je 10 šipek různých a to je prostě takový
takový zvláštní. Tak. To je ta červená, tady je dlouhá a máme šipku. To malinko hryže. Jako, co si tak pamatuju na Havířov, není to úplně moje oblíbená mapka. A je to z toho důvodu, že tady nemáme zastávku. Vlastně asi ne, že? Proč bychom tady měli? No jasně. To není ta těšínská, ne? Já teda se podívám. Ne. Tak, na oranžovou jsme to hezky stihli. No, tady tu mapku prostě úplně nemám v oblibě, protože za mě nevypadá jako vůbec hezky. Je sice rozmanitá, co se týče tady počtu linek, jo, různých prostě tras, člověk si tady zajezdí jak městský, tak příměstský linky, ale prostě ta mapa nevypadá moc dobře, no, je to takový odfláklý, jako, jo, teď se omlouvám, to je někdo ze psem, super. Je to hodně odfláklý, protože se tady můžu podívat kolem sebe, že jo, na tu krajinu a jako není to prostě moc hezký. Tak, my se tady dáme doprava. Doprava jsem tady ještě nikdy nejel. Já, co si pamatuju, tak jsem jel asi jenom nějaký městský linky a to jsem jel tady na té křižovatce vlastně doleva. Takže tak. No, prostě se mě ta mapa nikdy moc nelíbila. Ale ona je zároveň jako v české komunitě docela oblíbená, bych řekl. Ale asi to bude spíš tím, že prostě je tady hodně řiditelných linek. Hodně možností, jak se tady na té mapě jako vyblbnout s nějakým autobusem, takže jako hodí se tady jak sorky, tak různý crossveje, Scania tady jezdí, jsou na ně taky pěkný repainty. Jo, třeba tady je to takový prostě katastrofální. Nevím, jestli je to nějaký nový úsek, protože poslední verze vyšla tento rok v květnu, mám pocit. Oni tu mapu pravidelně aktualizují a doplňují. To hlášení je tady takový taky zvláštní, ale o to mě třeba ani zase tak nejde. To jako chápu. Dobrý den. Že se třeba nedá úplně skvěle udělat to hlášení. Nejlepší by bylo samozřejmě mít nějaký zvukový nahrávky přímo z těch dopravních podniků. Ale to asi není úplně tak jednoduchý získat. Jo, máme 4 minuty zpoždění. No, to tak prostě je. Ale jsou tady části, třeba to autobusový nádraží se mně jako líbí, celkově jak je zpracovaný. Je teda pravda, že ta odstavná plocha je katastrofální, ale to samotný autobusový nádraží, ty nástupiště tam a tak podobně to okolí, tak se mně zdá jako docela pěkný. A některé ty části v tom městě, kudy jako vedou ty městské linky, tak tam se mě to teda taky jako líbí docela, ale tady to vypadá trošku OK, ale teďka, když jsme tady jeli v těch Bludovicích, byly to Bludovice asi, jo? Tak tam to bylo otřesný, tam nebyly ani chodníky, že jo. Takže bych úplně nepředpokládal, uvidíme jak to bude oblíbený u vás tady, ale třeba si to ještě někdy projedem. Jako chtěl jsem vzít tu Scanii na nějakou městskou linku, to když tak příště. Havířov, Bludovice, Ulípek. D.
dobrý den přeji. Travíčko mistře. Tyjo, za náma je pěkná kolona teda. Ale crossway se semka fakt jako úplně úžasně hodí teda, musím říct. Ten je úplně bombastický. Celkově ty crossway jsou prostě úplně jako vynikající modely do toho OMSI, jo. Vůbec těch peněz nelitu, co to stálo. No to není jako nějak extrémně drahý. Pár stovek, ale prostě fakt se to vyplatí teda za ty modely. To jsem trošku přepískl. Tady jsou takový ostřejší zatáčky teda všude. Tady bacha, aby jsme nestrazili tu oktávku. Tady to vypadá, kdyby měla být nějaká zastávka, ale žádný označník tady nevidím. Tak snad tady nic nebylo. Já nevím, jestli jsem neslyšel gong pro otevření zadních dveří. Vidíme, jestli... Jo, vystupuje tam. Zdravím. Ale já jsem... Já jsem nikdy na palubní desce teda neviděl žádnou kontrolku. Ale gong jsem slyšel právě, tak... Proto jsem si říkal, aha, tak asi chce někdo vystoupit. Tady by se hodil retarder. Funguje to vlastně? Jo? Jo, teď ho nevypnu. Oh, ježišmarja. Na to bych to chtělo něco... Ten retarder bych chtěl nastavit na nějakým tlačítku tady, abych si ho mohl hezky... To by byl nápad, ale to určitě půjde. Ale tak zase to má... To bude specificky jen pro ten crossway, takže... U ostatních modelů to zase nevyužiju. Horní Budovice, restaurace u Mokrošů. U Mokrošů. Teď nevím, chce někdo vystoupit? Nechce, nikdo tam nestojí. Zdravíčko. Tři a půl minutky zpoždění. Tyjo, proč mě tady nepředjíždí? Asi je to tady nějak blbě zmupovaný. Ta silnic. Nemám ještě zaplej ten retarder, protože něco mě tam svítí. Jo, ne? Asi byl zaplej. Protože něco mě tam svítilo, nějaká ikonka. Tak asi já bych si tady mohl přisunout blíž tu myš k sobě. Takhle tu podložku, nice. Tak máme čtverku tam zařazenou, stejně tady. Ou, tak tady je to teda hodně prudký. Štěstí zleva nic nejelo. Tak. Teda teď dávám plnej. Nevím, jestli se vyškrábeme nahoru na tu trojku. Ale jo, už se to chytá. Už nás hezky tlačí turbo. Tam je strašně velká turbodíra, no. To turbo zabíráš od těch tak 1100 otáček. Pořádně. Do těch 1500 cca, nebo 1600 a pak jako konec, no. Ale předtím je to teda taky mrtvý, no, kolem těch 1000 otáček. Thank you.
Horní Budovice, Nová dědina. Ale tam nikdo nestojí, jo. Dobrý den. No už jsme teda v Horních Budovicích. Ale ne, vlastně my jedeme do Horních Domaslavic. Jsou horní nebo dolní? Tady mám... Jsou to... Aha, Dolní Domaslavice, OK. Doufám, že to říkám dobře, že tam není žádná diakritika, ale co jsem se díval i na ty označníky, kde diakritika je napsaná, tak prostě tam byly taky Domaslavice, takže asi to mám dobře. Ale omlouvám se, kdybych se náhodou přeřekl. Nebo kdybych to prostě říkal špatně. Je pravda, že tady ta příměstská linka je taková míň záživná, no. Fakt jako, když jsem jezdil nějaký ty, asi dvakrát nebo třikrát jsem fakt jel nějaký ty městské linky, tak tam je to jako záživnější. Ale teda ještě musím říct, co mě na té mapě neskutečně vadilo, že jak není vlastně propracovaná, jo, je velká, jasně, ale jak jsme se bavili, že není úplně propracovaná, tak se docela dost seká. Mně teda už moc ne, ale na starém komplu občas to bylo úplně nehratelný, jako jo. Žervanice rozcestí. Tady je dobrý, že jenom klasickým jedním tlačítkem si zapnu zastávkou brzdu. Zavřu dveře hezky a šlápnu hezky na plyn, tak se ta brzda vyruší. Ou, něco vy. To je jako strašně super. Tak, tady máme teda velký kopec. Tady přemýšlím, tady nechám zařazenou tu trojku. Tady teďka asi v momentě, kdybych přeřadil na čtverku, tak si myslím, že nám to bude postupně jako zdechat. Tak, bacha tady, kopec. Co je? Teď nějak blbnul ten retarder, protože on se zapíná spolu s brzdou. Když vlastně šlápnu na brzdu, tak se aktivuje i retarder. A teď to tam nějak haprovalo. Sobišovice, Pítro. Tak, opět nikdo nevystupuje. Dobrý den přeji. A teďka tady ani žádný AI auta nejezdí. Je zvláštní. A tady máme zase bílej kostel. Bílý textury známe z minulého videa. Když jsem měl na Středočesku skoro všechny chodníky bílý, to byla pecka. A
A co teda musím ocenit na téhle mapě, tak je jednoduchost instalace. Žádný dohledávání, aspoň teda já jsem nedohledával, je pravda, že já už těch objektů mám jako nastavovaných fakt hodně. Moje složka z OMSI má strašně moc desítek giga, ale to je jedno. A je pravda, že já už teda hodně objektů mám, ale tahle mapa by měla být taková jakože lehká na instalování, to jenom znamená, že skopírujete z toho zipu a jedete. Tak, tady nám někdo konečně vystupuje. Jo, já jsem si mohl teda všimnout i té stopky. Tady u dveří přední, to je pravda. A celkově je ten Havířov jako hodně kopcovitej teda. Jo, nebo tady to, tady ten kraj je hodně kopcovitej. To teda, Brno je taky kopcovitý, ale jenom v nějakých částech jako jo, protože jinak to leží poměrně jako na rovině. To Brno. Ale v nějakých částech je prostě, hlavně v těch okrajových částech, tak je strašně kopcovitý. Ale tady se mně zdá, že je kopcovitý úplně všechno. Tady máme nějaký jezero. Tak, tady musím furt stát na brzdě. OK, tady máme 70. Takže můžeme maličko zrychlit. Dáme tam teda 6. Tu 70 tady využijem. Tady nějaký kemp nejspíš, pěkný. No pěkný. Jako to jsou jenom prostě klasický stromky tady a nějak nic. Dolní do Maslavice u kříže. Ale nikdo nevystupuje, tak to můžeme projet. Máme stejně nějaký zpoždění, ale už teda nemáme tak velký, už máme jenom minutu. OK. Tak to jde. No a na palubní desce žádná ikonka o tom, že by někdo vystupoval. Ale to si myslím, že tam bylo. Když jsem na Krzojevu se vždycky díval na palubku, jestli někdo nevystupuje. Že tam byla nějaká ikonka. Nevím. Zvláštní. Dolní do Maslavice u Kříže. To je u Kříže, u Kříže. Jasně, jo. Dobré. Tak, teď pro změnu zase jedeme do kopce. Ale už jsme teda v těch Domaslavicích, takže už by za chvilku bychom měli dorazit na konečnou. Si myslím já. Že už nám nezbývá toho tolik. Tady máme nějaký kop, hezky. Prostě chybí tomu ty detaily, no. Jako, já vím, že třeba asi to asi bude reálná mapka. Dolní do Maslavice, škola. A já jsem myslel, že nikdo nevystupuje. Sorry, jsem trošku přejel. Jo, podle mě si právě nějací hráči, kteří bydlí poblíž, tak nebo třeba tady v tom městě, tak si užívají právě to, že to je to z toho města. To je úplně vlastně stejný případ,
jak brněnský mapy, že jo. Je jedno, jestli to Brno, fiktivní Brno od autora SO 205, nebo no, nebo to druhý Brno, Brno Líšeň mapa. To je úplně jedno, tak taky. Ty mapky nejsou vůbec hezký v detailech, nejsou prostě. A nejsou vlastně takový nejsou úplně reální hlavně, jo. Dobře, tak to je hlavně fiktivní Brno, tak to je jasný, že to je fiktivní. A ta druhá, to Brno Líšeň, tak jako jo, člověk tam něco poznává, taky to není úplně reálný. Ale hlavně ty detaily, prostě chybí tomu detaily. A i kdyby to nebylo úplně přesně reálný, že tam neseděl nějaký barák nebo něco, ale kdyby tam byly doplněny detaily, podobně jak na Středočesku například, tak to bude prostě pěkná mapa, jo. Ale to těm mapám prostě chybí, jo. Tady barák, strom, k tomu nějaká jenom textura, prostě nějaké cestičky k tomu baráku, popelnice před barákem a to je všechno. To jsou prostě tady tři objekty jenom. Jo, a už vidím Středočesko, tady by všude byly nějaký keříky, jo, lavečky, jo, to prostě tady chybí, no. OK, a my už tady máme konečnou. To tak vypadá. Dolní Domaslavice, Vidíkov. Konečná zastávka. Prosím, vyřešte. Já jsem nevyřadil. Sorry. Tak já už to zabrzdím i ruční brzdou. Počkám, až vystoupí. Všichni jeli na konečnou. Skoro všichni. Tak jo. Takže si můžeme už teďka vypnout motor. Máme zabržděný, otevřeme si přední dveře a jdeme na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like. A aby vám neunikly žádný budoucí videa, tak dejte odběr a dejte si tam i ten zvoneček, protože to vám hezky upozorní na moje další videa. Já se s váma loučím a u dalšího videa teda zase ahoj.